Teďka jsme na zastávce a hledáme závisláky na mobile. Tak jdem na to. První závislák. Ale dobrý den. A druhý závislák. Já se na to vyseru. Tady. A tady další závislák. Takže vidíte, že děcka jsou fakt neposlušné a To není normální. a všetci jsou na mobile. Ne. Takže vidíte, jak ta... Nevím. Ale vidíte, jak ta generace je tak... Jsme nejlepší tak generace strašný. světa, vidíme. A víte co? Pokud vy se na tohle video díváte, tak jste taky závisláci. Ano, to je správně. A proto to natáčí, že? Takže dneska je den bez aktovek a máme tady Tam byl králík, sežral mi ho Radim. Já měla košík, Já ten má batoh, ten je nudnej, vole. Tak víš co, když jsem chtěl Tady má Ne! tašku. A co máte vy, paní Kiki? Koňskou tašku od notebooku. Takže taška od notebooku, Já ani nevím, kde mít. notebooku. Tady tato není zkažená, nedívá se na mobil. Takže to je všecko a u dalšího videa čau.